Ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Dneska, jak už jste z názvu jistě pochopili, se budeme bavit o originálních řemíncích na Apple Watch, konkrétně o tomhletom Solo Loopu. Solo Loop řemínky přišly s 6. generací a prodávají se vlastně ve dvou variantách. Tahle ta hladká a potom ta zaplétaná. Společné mají to, že jsou z jednoho kusu, proto Solo Loop. No a dozvíte se toho o nich po internetu poměrně spoustu. Většina těch komentářů je negativních. Já jsem se rozhodl, protože ho mám teď už asi 3 týdny a ty 3 týdny jsem ho nosil v podstatě neustále, přestože to není řemínek, který jsem si kupoval na denní nošení. Tak jsem ho opravdu ty 3 týdny nosil a rozhodl jsem se o něm natočit takové nějaké pravdivé video, co je teda na tomhletom řemínku dobrý a co je na něm špatný. Rovnou říkám, že budu mít i výtky, ale začal bych tím pozitivním. Ono, já jsem s tím trošku váhal, protože se dozvíte právě tak jako různě i od takových těch jako opravdových i ovcí, že si koupili špatnou velikost, protože to měření je úplně špatně a prostě nefungovalo jim to tak dál. Tak tenhle ten problém já jsem teda neměl. Stáhl jsem si šablonu, vytiskl jsem si šablonu, změřil jsem si zápěstí a koupil jsem si správnou velikost. Tohle to v pohodě. Ale je pravda, že asi celkem chápu, proč někteří po prvním jakoby nasazení těch hodinek můžou mít pocit, že nemají správnou velikost. A já vám to předvedu, když dáme řemínek na hodinky, tak abyste ho nasadili na ruku, tak musíte udělat to, že ho prostě vezmete a takhle ho jakoby silou natáhnete. A v tu chvíli mu chvilku trvá, než si sedne. Jo? On nějakou chvilku prostě jakoby je volnější a pár vteřin a už prostě drží. Jo? Ale v těch prvních vteřinách to může působit jakoby povoleným dojmem. Mám ten pocit, že tohle to může být ten důvod, proč si na to někteří stěžují. Pak je teda ještě jedna věc, já jsem osobně byl přesně mezi 2 velikostmi, což tam se oficiálně v tom návodu doporučuje v tu chvíli volit tu menší. Takže je možný, že jsem měl prostě štěstí, že někdo, kdo je těsně pod tou linkou, zvolí tu větší, ale přitom by měl jakoby zvolit tu menší variantu. Co bych k němu řekl dál, ten materiál je naprosto super, vůbec o něm nevíte, jo. Fakt se to jako natahuje naprosto jako až jako neuvěřitelně, že by člověk řekl, že už se tomu musí něco stát. Dotykově fakt jako super ten matroš. Žádné odřeniny, žádné opruzeniny. Je pravda, že když ho srovnám tady s tím látkovým, tak se určitě pod ním budete víc potit, respektive to mám vyzkoušený, že to tak je. To asi vychází z té logiky, je to prostě guma nebo silikon, nebo co to je za kombinaci. Tam jako potit se pod ním budete víc. Já jsem si ho koupil vyloženě jakoby na sport, na plavání a tady na tyhle ty věci, na což je teď poměrně dost času, takže je jako prostor tyhle věci testovat. Protože ten textilní se namočí, že jo, je potřeba ho vyprát a tak dál, takže přišlo mi jako lepší mít tady tenhle ten silikonový. To by bylo k tomu praktickému, jak jsem říkal, teda co se týká nošení, tak bych mu nevytkl skoro nic. Možná jenom jakoby ten modrý v kombinaci, tohle je ten Deep Navy Solo Loop, takže jakoby ta námořnická modrá, tak. V kombinaci s ním ty modré hodinky vypadají, jak to říct, lacině nebo jako dětská hračka. Prostě je to takový jako zvláštní kombinace. Možná, že v jiné barevné variantě by to bylo jinak, ale i s tím textilním vypadají dospělej, dá se říct. A to ani nemluvím potom o nějakých těch kožených a případně kovových samozřejmě, které jste mohli vidět v mém videu o vlastně neoriginálních řemíncích. Tak, to by bylo vesměs k těm pozitivům, co bych mu vytkl. Za prvé na tom materiálu se úplně neuvěřitelně drží prach.
A tím nemyslím jenom, že jako musíte nutně pracovat třeba v pískovně, ale jemný prach z oblečení, z papíru v kanceláři, jakýkoliv zrnko, na téhle té barvě je to teda jako speciálně opravdu vidět. Takže na hrozně špatně se to z toho dostává, jo? Fakt to chce jako umýt vodou, protože to fakt jako drží. To mě celkem překvapilo. Ale asi je to daň prostě za tu jakoby jemnost a pružnost toho materiálu, že on pak prostě není dostatečně hladký na to, aby ty, se na něm neulpívaly ty prachové částečky. A potom, co se týká ošoupání, nebo jak to říct, patiny, tak nosím ho zhruba ty 3 týdny. A v podstatě z toho nošení se tady, já nevím, jestli to bude vidět, ale úplně na tom rožku už je malinko vidět, že je nošený. Popravdě je to míň, než jsem čekal. Nicméně na druhé straně, tady, mám takový přesný geometrický proužek. A ten se tam dostal ve chvíli, kdy jsem ho rozbaloval. Já vám schválně ukážu. Tady klasický, krásný, designový Apple balení. Všichni to známe. A tady je to místo, kde vlastně ten náramek byl. A kdo jste viděli, dával jsem to do storyček na Instagramu. A já, když jsem ho vytahoval, tak se mi povedlo udělat to, že jsem ho nezvedl takhle rovně, ale přetáhl jsem takhle ten kraj. Jo, a tady od tuhle tu hranu jsem si tady prostě obrousil tak půl centimetrovou čáru, která už tam prostě zůstala lesklá na tom matném řemínku. Takže, ale jako, když si na to sáhnete, tak ta hrana není ostrá. Nevím, jak se to mohlo stát, ale evidentně je to jako fakt jako od té hrany. Jo. Viděl jsem to už v té chvíli, kdy jsem to rozbaloval. Takže to mě trošku zkazilo náladu. To je asi jako kdybyste si koupili nový auto a v první minutě si ho škrábli, tak to je takový jako podobný pocit. A to už tam teda zůstalo a evidentně to tam zůstane na pořád. Jo? Teďka tady můžete vidět, že jenom jsem šáhl na tu krabičku, tak už tady mám ten bílej bordel, slušně bych řekl. No a to by asi bylo za mě všechno. Takže nosí se to velmi dobře. Hrozně příjemný materiál. Překvapilo mě, jak se teda špiní. A překvapilo mě, co na něm udělala tady tahle ta krabička. Víc vám toho už asi neřeknu. Každopádně nebudu říkat, kupte si ho nebo nekupte si ho, to je na každým, víte, že to jakoby v mých videích obecně neříkám. Pokud byste se chtěli na něco zeptat, tak mi neváhejte napsat do komentářů. Každopádně potěší mě like na tohle video a případně odběr mého kanálu. Když budete odebírat, tak pokud vás moje videa zajímají, tak doporučuji i s tím zvonečkem, aby vám přišlo info o novém videu. No a to by bylo asi za mě dneska všechno a uvidíme se zase příště.